Dobrý den, dneska vám ukážu úplně nejzákladnější soubor nářadí, které potřebujete do zahrady. Začátečníky by mohlo překvapit, že nepotřebujete zas tak moc elektrického nebo motorového vybavení, protože v zahradě nedá se nic dělat, ale nejdůležitější, co potřebujete, jsou ruce. A na ty ruce je potřeba mít nějaké kvalitní rukavice. Já jsem vždycky používal takové ty jednovrstvé pracovní rukavice, pak jsem si jednou pořídil tyhle a ty už mám teďka druhým rokem. Tam ty mi vždycky vydržely týden, dva, pak se většinou protrhaly na prstech nebo se ztratily a najednou nám tady zbylo 20 levých rukavic a nikdo neví, kde jsou ty pravé. Samozřejmě nikdo nepředpokládá, že byste trávu kosili kosou. Já jsem tady na začátku kosou kosil, pak jsem si pořídil křovinořez. Bohužel jsem si pořídil křovinořez od Hechtu a ten jsem několikrát reklamoval, pořád jsem to vracel do servisu. V podstatě to jelo jenom na sytič, pak jsem to zahodil a už to nepoužívám. Potom jsem si pořídil relativně silnou sekačku, s tou kosím doteď, mám jí 8 let, teďka je zrovna v servisu, ale budu jí věnovat jedno z dalších videí, protože si myslím, že to je opravdu kvalitní výrobek a jedna z věcí, která se strašně vyplatila. Sekačku bych doporučil kupovat jedině motorovou nebo aku. Vůbec si nedokážu představit, jak někdo může sekat sekačkou s kabelem elektrickou. To se může dát maximálně do nějakých třeba 500 metrů, takové ty malinké zahrádky. Stejně tak i vyžínač, ten jsme si pořídili elektrický na kabel a taky dá se to podle mě použít maximálně na nějakou menší zahradu, třeba do 1500 metrů. Potom už to opravdu nedává smysl. A druhé elektrické nebo benzínové nářadí, které určitě každý potřebuje, pokud má teda nějaké stromy a keře na zahradě, je pila. Já jsem si nejdřív pořídil elektrickou pilu, tady tu, tady, jak už jsem říkal, tady ta už je druhá. Je to jedna z těch silnějších a až časem jsem si pořídil i benzínovou, kterou používám spíš ale v lese, na zahradě, jenom když chci občas něco pokácet, používám ji opravdu minimálně. Roky jsem si vystačil jenom s tou elektrickou, protože pokud řežu třeba dřevo na topení, tak ten kabel tam mám natažený a přece jenom pořád jako startovat tu pilu, musíte do toho doplňovat benzín, tu elektrickou, tu máte prostě pořád připravenou, vždycky jenom čapnete, můžete používat. My jsme si pořídili na začátku třeba i štěpkovač větví, který už jsme ale zastrčili někam hluboko do kulny a vlastně ho nepoužíváme, protože jsme si udělali hromady větví, začali nám v tom žít ježci a teďka jim to nějak brát, no nechce se nám, protože máme zahradu dost velikou, tak jim to necháváme. Zároveň ta štěpka nám na záhonech vždycky tak nějak jako hnila. Já nevím, jestli se má nechat nějak zasušit. Je to možné. Potom samozřejmě podle okolností, jak máte situovaný dům, zahradu, tak potřebujete třeba čerpadlo. To mám taky, ale používám ho úplně minimálně. Co bych možná použil víc, je čerpadlo do sudu nebo do IBC nádrže na vodu, která nám stéká z okapu. K té vodě potřebujete nějakou hadici, já mám tady ty úplně základní, jedny z nejlevnějších, mám je několik let, fungují dobře. Taky potřebujete nějaké konve, konve potřebujete dostatečně velké a vždycky minimálně dvě, protože přece nebudete chodit s jednou konví. A potom tu máme ruční nářadí. Máme tu nějaké ruční pily, tu menší v podstatě vůbec nepoužívám, tamhle tu základní, tu jsem používal hodně. Pak tu mám ještě jednu speciální pilu na takovém dlouhé teleskopické tyči, zase je to Fiskars. Tam je dobré, že pokud se třeba bojíte výšek jako já, můžete řezat větve v opravdu vysoké výšce, třeba v 6 metrech. A ta koncovka je výměna, takže tam buď můžete dát třeba jinou pilu, nebo tam můžete dát čistič okapů, nebo takový ten košíček, sbírač na ovoce. Potom tu mám sekeru, mám tady zase Fiskars. Používám jenom tuhle tu jednu velkou, i na třísky, na všechno. Člověk si na ní zvykne, je úplně super ergonomická, univerzální. Potom jsou potřeba různé nůžky na silnější větve, na prostříhávání menších stromků, menší nůžky, potom na zastřihávání třeba buxusů, takových těch jemných lístečků, potom by byl třeba nějaký plotostřih nebo nějaké větší nůžky. My keře netvarujeme, takže to nemáme. Co se týče tady těch nůžek, zase je to Fiskars, tady ty zrovna vyhráli cenu Red Dot za nejlepší design. Podle mě je to vlastně asi jediná věc, kterou s Red Dotem máme, která opravdu funguje, která není jenom pěkná. A ty ostatní pro mě byly zklamání, třeba jako ravakové baterie, různé lahve a podobně. Tak
Tady máme ještě jedny nůžky a tady je krásný věc. Tady ty koupila manželka, když potřebovala rychle si nějaké koupit ve městě, kde chtěla stříhat větve. Vidíte, jsou úplně celé rezavé, teda jednou zmokly, jsou jenom rok staré a už vypadají takhle a hlavně ani nefungují. Tady ty jsou 8 let staré, občas je nabrousím a fungují krásně. Ta kvalita je dobře vidět na těch lopatkách, tady ta je z oby, vidíte, jak je celá zkroucená, nějaká základní. Tady ta už nevím odkud je, ale taky z nějakého hobby marketu. Tady se ohla, zlomila, je sice narovnaná, ale nedá se s ní zabrat. Takže jsme se nakonec stejně zase dostali k Fiskarsu a ta vydrží všechno. Já opravdu nechci dělat Fiskarsu reklamu, ale narazili jsme na problém dětského nářadí. Já vím, že dětská práce je zakázaná, ale děti na zahradě přece pracují. A náš syn má teďka asi 20 kg a tohle to takhle zohýbal už před rokem. A to rozhodně není první rýč. Takže nakonec jsme mu stejně pořídili tady ten od Fiskarsu, nebo je to taková rýčolopata. A to drží. A pro děti to není jenom nářadí. Je to třeba i dětské zahradní kolečko, které se vyrábí od 3 do 5 let. A potom nějaké takové mezi neexistuje, pak už jenom dospělé. Takže v jednom z dalších videí si můžete podívat, jak jsem vyrobil takové středně velké kolečko z běžně dostupných součástek, které seženete v hobby marketech. K pilám a křivinořezům taky potřebujete přilbu, ani ne tak kvůli tomu, že byste si chránili ze zhora hlavu, asi jako začátečníci nebudete kácet nějaké stromy, kdyby vám padaly větve na hlavu, ale spíš kvůli tomu štítu a hlavně kvůli těm sluchátkům, které vám chrání sluch. Pak už tady mám takovou klasiku jako krumpáč, lopaty, rýče. Ty rýče mám samozřejmě zase Fiskarsové. Ten jeden je asi 8 let starý. Je to takový ten posouvací. Jo, si to povolíte a můžete si to zmenšovat takhle a zvětšovat. A to bych úplně nedoporučoval. On už se nám úplně vykloktal a někdy se to takhle celé protočí, takže nemůžete s tím dobře pracovat. Máme tady už tady ten základní a ten je ve výsledku lepší. Co se týče hrábí, tak potřebujete jedny na listí, jedny železné a jedny na trávu, takové ty klasické dřevěné. Potom v zimě hrablo na sníh. Tady to je z nějakého železářství, úplně obyčejné, je dostatečně pružné, dobře drží. Původní hrablo jsem měl zase z hechtu a to se rozlámalo. Pak tu mám kolečko a žebřík, to už jsem popisoval v minulém díle. A poslední důležitou věcí, která není úplně nářadí, je přívěsný vozík za auto. Já jsem si ho koupil asi až po 3-4 letech a to byla chyba, protože vy na tu zahradu i k tomu domu potřebujete pořád něco navážet. To máte písky, štěrky, kačírek, potřebujete třeba kompost, potřebujete ale i něco odvážet, různé bordely, obzvlášť pokud rekonstruujete, tak pořád nějakou suť nebo věci na sběrný dvůr, železo do šrotu. Příští díl bude velikonoční, ale pro jiné rady odběr je tady.